Z Chatičky Karkulčiny babičky do království Šípkové Růženky a potom do Perníkové chaloupky a za Otesánkem vedla cesta účastníky první akce rodinného zápolení 2013 s názvem Den pohádek, kterou hostila Chomutovská knihovna. Děti soutěžily, bylo 6 stanovišť, 6 úkolů a také 6 věcí na výměnu, protože my jsme ten den pojali jako pohádku o Kohoutkovi a slepičce. Výzdoba jednotlivých stanovišť i samotné úkoly pro malé návštěvníky zápolení byly inspirované i dalšími klasickými pohádkami. Byl tam Princ Bajaja, třeba Perníková chaloupka, Šípková růženka, Červená karkulka. A také děti se měly mít na pozor ještě před loupežníky, protože se tady potulovala loupežnická cházka. Kdo nechtěl pohádku jen prožívat, ale také se na nějakou podívat, mohl si na chvilku oddechnout ve velkém sále a bavit se divadlem. Koza Róza Dnem pohádek vstoupila už do svého 3. ročníku. Pro rodiny je zatím připraveno celkem 16 úkolů s Kozou Rózou. Organizátoři však slibují i bonusové akce a doufají, že i tentokrát si Koza Róza najde dostatek svých přátel. To přání ve své podstatě spočívá v tom, aby minimálně ti, kteří už s náma soutěžili, ale i další, nejenom z Chomutova, ale a z blízkého okolí, ale i z ostatních měst České republiky, se k nám vraceli, poznávali čím dál tím víc Chomutov a tím pádem zároveň říkali, že Chomutov je skutečně místo, kde se dá velmi dobře žít a kde se dá velmi dobře trávit volný čas. Zájem o první akci naznačil, že by se toto přání mělo naplnit.